Takže čau lidi, tady Skipper.cz a já vás vítám u mýho dalšího videa. Tentokrát zase z World of Tanks a tohle video je s tankem T-110E5, který vám takhle ukážu, jak vypadá. Je to dobrá desítka, je to americký desítkový těžký tank. Teď nevím přesně, jestli těžký nebo střední, to se když tak omlouvám, to teď nevím přesně. A máme tady bitvu desítkovou a je to na mapě Prochorovka. Jinak tohle video je z Common Testu, protože takovýhle tanky ještě nemám teda na normálním. Takže teď budu natáčet asi z Common Testu. Budeme možná zkoušet livestream, zkusíme s Jurim a s JSKV. Zkusíme livestream z Common Testu a bude asi video dneska ještě z Common Testu s Jurim a s JSKV. Takže se můžete na to těšit. Teď se mi to strašně seká, protože je to Common Test a je tady trošku víc lidí a ještě k tomu natáčím. Normálně by se mi to tak nestalo, ale jak je tady ten Common Test, tak ono to tak trošku. Tak jsme mu nasolili. Teď do nás někdo přijde zleva, tak se musíme schovat. Když tam mi nepište do komentářů, že neumím hrát World of Tanks, protože nehraju to až tak moc dlouho. A na normálním účtu mám teprve sedmičkovej, jo, tak mám jenom 1000 něco bitev, takže nehejtujte když tak, protože já si myslím, že nejsou tak špatný a že se to dá, ale když třeba nemám svůj den, tak prostě nezahraju dobrou hru. Tak, máme objekta. Tak, zkusím naslepo. Třeba jsem ho trefil. Tak, teď si jenom počkáme, než někdo nás putuje. Až se někdo uráčí je dopředu. Nebo já zkusím jít tady za vara. Jinak nenatáčím záznamy nebo prostě replaye, protože já se v tom moc nevyznám a ani nevím, jestli mám ty replaye zaply, jo, takže fakt nevím. Zase se mi to seklo, tak se omlouvám. To se takhle bude asi teď stávat, ale na normálním serveru, až budu, tak to bude v pohodě. Tak, já pojedu tady po kraji. Promiňte fakt za ty lagy, ale prostě je to ten Common Test, no a ono to docela seká. Máme je 4, na to nastavíme jelo, teda nezvednem. Ale no tak, já se vám strašně omlouvám. No, ding, ding, ding. Ach jo. Tak teď jsem měl trošku štěstí. Teď jsem ho zase neporazil. Tak teď jsem měl zase strašně velký štěstí. Ale teď už si tady počkám dole. Tak, doufám, že už teda po mně nejde. Tak tohle teda byl hodně velký to. Zase se mi to seklo, takže jsem ho netrefil. A když už tady máme takhle čas a když tady jenom kempíme radši, tak jenom vám řeknu takový přehled, z čeho budu natáčet. Jo, dobrý. Večer nás zabil, ale aspoň budu mít čas vám říct, z čeho budu natáčet. Takže budu natáčet momentálně teď z World of Tanks, z Team Fortress 2, potom z Minecraftu nějaký tutoriály, to asi už tam dneska budu dávat. Možná ještě tady před tím videem tam dám nějaký tutoriál z Minecraftu. Potom asi z Shakes and Fidget taky.
ale já mám jenom 2 účty, takže nevím, jak bych jsem to udělal. Když tak, kdybyste věděli, tak mi napište do komentářů, protože mám jenom 2 účty, na jednom jsou 128 a na druhém jsou 39 nebo 40, nevím to přesně. Tak mi prosím vás napište jenom do komentářů, jak bych to měl dělat, aby se to líbilo a tak. A potom ještě nevím, co bych ještě natáčel. Mám tady spoustu her, takže bych si nějakou stáhl třeba Euro Truck Simulator 2, 1, Extreme Tracker, Howlin a takhle ty hry. Potom tady mám ještě Traktor Simulator 2009, to bych taky mohl natočit. Takže prostě si pište do komentářů, co chcete, aby jsem natáčel, až mě dojdou nápady a já si to stáhnu tu hru a prostě vám to natočím. Takže myslím, že tohle video nějak tak skončí, sice to nebyla povedená bitva, byla to docela nepovedená bitva, no docela hodně nepovedená bitva, ale aspoň jsem v tomhle let's play řekl takový ty informace o tom natáčení a tak. A tak já myslím, že můžeme končit a příští video, co bude asi z Minecraftu, tak se s vámi loučím a čau.